Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Civilizace 6. A my tady pokračujeme v rozšiřování Velké egyptské říše. Rozšiřování, které bude teda rozhodně zajímavé. A ne zrovna snadné. Tak, co já jsem to vlastně dělal? Zase to velké vzpomínání. No, takhle, já jsem na to teďka tady koukal a my jsme strašně jako... On je to strašně zajímavě... rozdělený ten kontinent a je to bohatý hlavně. Ten kontinent je strašně bohatý, já když si vzpomenu teďka na to Německo, jak jsme hráli, tak tady toho jako, tam toho moc nebylo, že jo. Tady toho je spousta, koukněte tady banánový plantáže, tady máme pastvy plný krav, tady máme nějaká rýžová políčka, což v Egyptě nevím, jak funguje, tady máme další pastvu, tady máme pomerančový sady, vinice tady jsou dokonce, jo, čaje tu pěstujeme, no, Tady toho je. Tady kamenolomy prostě těžíme, tady myslím, že měď, jo, jasně. No prostě paráda. Teď jenom to všechno tak nějak zabrat a nebýt zničen dřív, než se mi to podaří. No, vybereme si výzkum. Výzkum máme na výběr jaký? Výzkum máme na výběr takový, že buď to sailing. Což já mám takový pocit, teda já nevím, jak to funguje, protože tohle to je moje třetí... Když to počítám takový ty fail hry, který jsem hnedka ukončil po pár kolech, tak třetí hra pořádná z Civilizace 6. Takže mě totiž furt fascinuje tady ten můj chudák zvěd, který se tam zaseknul a mohl projít skrz jejich hranici a teď nemůže projít zpátky skrz jejich hranici. Nevím čím to. Hlavně se nemůže nalodit na člun. Je to právě asi podle mě způsobeno tím, že nemáme vynalezeno sailing. I když tady úplně... Nám to nepíše, jakože... Aha! Umožňuje všem pozemním jednotkám se nalodit, v podstatě. Aha. Takže až tady. No tý bláho, to je štreka. Takže ten náš scout tam docela skejsne. Já mám pocit, že scouti nepotřebují prachy, že jim neplatím nic, tak to je asi jedno. No, zajímavé to je toto, zpracování mědi, kdy budeme moct vytvořit baraks, to je kasárna, tady nějaký tábor, ty kopíníky a železo hlavně nalezneme, což je důležitý si myslím, z hlediska toho, že budeme vidět, kde se nachází a mám taky pocit, že zjistíme, že jsme asi pěkně v háji, protože nebude nikde tady u nás. A to by mě naštvalo, ty bláho, to by mě totálně naštvalo. A co si vybereme dále? Hele, to nám doporučuje tady naše poradkyně vrchní, státní pracovní síla, tak si to, tohle je dobrý. A no, že bychom nějaký div vybudovali. Hele, ale můžeme postoupit do klasické éry. Autokracie, oligarchie. Máme to boostnutý. Že bychom do toho šli hnedka. To teďka úplně nepotřebujeme. A tohle teďka asi taky úplně nepotřebujeme. Jdeme do tohohle hnedka. Jo, počkej, ne, já jsem idiot. Vlastně já musím... To vidíte to? On je pátek. A já mám dost. A takhle se to projevuje. Ach jo. No, a co postavíme v našem hlavním městě Rakedet, kde bychom měli zvednout amenities? Co nám zvedá teda amenities? Amenities nám zvedají nějaký ty distrikty, to už taky, že? Ne. Hele, že bychom tam postavili teda shrine. Zdivo kolem města teďka úplně nepotřebujeme, respektive jediné nebezpečí hrozí odsud. A odsud, což je teda dost, jsou dva ze tří směrů množných. A no, říkám si kampus. A nebo tohle. On mi to nabízí zdi, ale já bych chtěl možná tohle, protože Rice and Wheat, Resuskin, prostě to... No. Ale teď otázka, jako, jasně, rýže, máme jednu rýži, máme druhou rýži, máme třetí lejži. Ale... Musí být obsazený, nebo stačí, že teda máme jako ve svém území, nebo... Já přemýšlím i o tom, ten kampus, kam bychom mohli dát kampus, aby to bylo výhodné. Zde. No. A kde já získám políčko další? Zde.
za 15 kol, až to bych musel koupit tohle. Helejte se, ještě počkáme. A to postavíme možná pak. Tam je ten policy. My dáme shrine teďka. My se soustředíme tedy na naši víru a potřebujeme rychle založit panteon, protože ono jich je založených už dva už jsou založený z pěti, což jako se obávám, abychom stihli vůbec. No a naši lučišníci se přesunou do Teb, aby tam kryli záda obyvatelům. To je řeka hornatý, je hrozný tady se pohybovat. Dobrý, jdeme dál. Hele, jo, builder, no vidíš to, tam budou plantáže nějaký postavený. Co to tady staví, parchant? Nějaký div určitě. Co tam stavíš? Encampment, aha. A my tady postavíme plantáž. A to nám přidá plus jedna housing, plus půl housing, že jo? Plus půl housing. A banány hlavně. Ty banány taky přidávají, jakože ty, ne, ty luxury, kde to je? Displeased. Tady. Luxury from, nebo tady amenities from, tady to je všechno, ježišmarja, to je všechno na dosah ruky zde a já jsem to přehlížel. Amenities z luxury resources, ze civiku, z entertainment, great people, city states, religion, national parks, war weariness, bankruptcy. Okay. Takže z tohohle všeho. Oh, housing získávám i z vody. Oh. Proto tady je na hovno housing. Jo, ty mají řeku, tak jsou v klidu, ty mají bažinu, tak mají jenom dva housing. Jo. Je v podstatě tak, co můžu nějakým způsobem teďka ovlivnit. Luxury resources, a tohle je bonus, že jo? To je bonus resources, to mi nic nedá. Co, máme nějaký luxury? Tohle je luxury, ne? To luxury, to je... musíme postavit tohle. Co, bonusy. Kettle, jasný bonus. Čaj. No, my máme zatím teda jenom pomeranče, dobře, a když možná víno tady zabereme, někdy, třeba, taky, on to je bonus, že jo, jasně. Jako my máme na dosah, ale ještě ne úplně, zatím jenom pomeranče, a ty jsou navíc tady, takže, ale tam taky potřebujeme. Co tady bychom mohli zlepšit? Civic, ten zlepší obecně všechno. Entertainment, to bychom museli postavit nějaký ten district entertainment, great people, to nehrozí, city states, tam myslím, že nic není. Religion, to přijde. National Parks nemáme, nevím ani. War awareness není, bankruptcy není, to jsou spíš možná negativní asi, co ovlivňují negativně ty amenities. Takže v podstatě, jakoby, ty nejhlavnější věci jsou luxury resources, civics, entertainment. Pak potenciálně jaký vedlejší jsou great people, city states a religion. OK. Dobře, to je dobrý vidět. Tož to je dobré vidět. My liege. Oho! Výborně. Výborně great. The more we will draw in specialized great people to share their talents with our civilization. Okay. Já už jsem to určitě slyšel několikrát, ale samozřejmě jsem to už několikrát zapomněl taky. Takže si to rád poslechnu znovu, co mi tady má rádkyně napovídá. Já se asi, helejte se přesunu, já bych se přesunul do Teb a postavil tam ty kamenolomy, jenže to je takové, že nemáme populaci, která by je obstarala. I když zase, když postavím kamenolom, tak to bude lepší než tady, protože ta populace tady? Ne, tady a tady. A, takže se to hodí. Jeden tam můžeme postavit, dobrý. Přesuňte se tam, hoši, přesuňte se semhle. Ty to začni zkoumat. Proskoumávat, ať víme, co se tam děje, kde se co děje a jak se tam co děje. Aha, já, Frederik, Freunden, mein Freunde. dobře, aha, jsme přátelé, s Frederikem jsme přátelé, s Arabem jsme taky jakž takž za dobře, to je krásné, nám to všechno tady tak nějak jako hezky vychází. On dokončil Wonder, ty bláho. My jsme zase poslední. Asi ani nebudu koukat na tabulku nějakého score nebo něčeho takového, protože to by to ne. To jako nepotřebuji si zkazit tenhle díl. Tady máme Variora.
Tak kolik máme jednotek? Máme tady lučišníka, lučišníka, variora. Tak to je všechno. Tak toho máme hodně. Dobrý, musíme odklikávat. Musíme tak nějak odklikávat. A postavíme tady quarry. Což by tam mělo automaticky... Ne, vy tady budete fortify a vy... Ale tady takhle se chci podívat na město. Což by tam mělo přesunout. Nepřesunulo, tak to tam přesuneme takhle. Což by mělo přidat ještě plus jedna production. Tak, výborně. Otázka je, co uděláme s tím posledním. Jo, ty ještě potřebuješ pohyb. Mekka, ty krá... Mekka, Káhira, Medína, kolik toho má? Ty bláho, ten toho má, to je hrozný. To bylo tohle z toho. Aha, oni se usmířili s Valetou. No. Je dobře. Aspoň nebude na našich hranicích válka. Tak, výzkum. Jo, vidíte to, já jsem se chtěl podívat. Železo. Hele, tady můžeme postavit Sfingu. Tak tam postavíme Sfingu, tam stejně nic možná lepší nepostavíme. Valeta má železo. Valeto, halo. Guten Tag. Ho, máme železo. Dva kousky, to nám bude bohatě stačit. Co ty tady, Amsterdame? Jsi zhulenej a vyjel jsi na válečným voze ke mně na hranici se podívat. Máme železo, tohle je políčko, teda dva jídla, jedna produkce, jedna věda a železo k tomu. To samý tady, to je krása. Ale víte, co to znamená, že tady bude muset být někde město. Možná. Jedna, dva, tři, to nezaberem, tohle zaberem, ale tohle už nezaberem. Tož tady bych dal město asi. Jedna, dva, tři, čtyři možná by se tam vlezlo asi. Uvidíme. Tak, dále. Trade route bychom taky měli udělat. Tady někdo zase píše. To je hrozné. Super video. No, díky. Díky za komentář. co tam dáme? Já bych udělal tohle, že to bychom potřebovali spíš boostnout. Teďka prvé. Trade route určitě potřebuju. Máme tady vůbec koníky nějaký? Jsem je tady někde viděl, ty koně. To je spíš osly. Ono to vypadá jak osel, ale ono to kůň. Člověk by si myslel, že to jsou osly. A oni jsou to koni. Ne? Neviděl? Tak si to pletu. To já si to s něčím pletu asi. Máme ovce, můžeme vyjet na ovcích do boje. Můžeme mít ovčí jízdu. To nikdo jen tak nemá asi. Si říkám, jestli na to plejtvat jako... Ale ono to není spojený, že jo, s tím. Ono to není... Nebo je, vlastně je to spojené, to potřebuji na výrobu. No, requires horses. Ale tohle to stable patří do encampment a ono mi to přidá housing, že jo. A production, takže to stejně... Není to úplně jako nějak tragicky nutný, ale je to docela dobrý to mít. Co já tady... Jak to tady kde to je? Políčka. Tady 6 kol. To je dobré, ale možná by bylo lepší koupit teďka ty luxury. Jo, vidíš, já jsem chtěl postavit tu Sfingu tady asi. Co bude vlastně všechno umí ta Sfinga? Culture a faith. Culture mi zajistí asi rozrůstání, že? Jediný, co vím, že culture dělá. Že ono to udělá. Ono to dělá určitě ještě něco navíc, co já nevím. Hele. Můj průzkumník se pohnul o políčko, tady samý pralesy, tak to je masakr tohle území, teda, tenhle kontinent. Aha, Arabové jsou autokrati. To je zajímavé. My ještě nemůžeme, my jsme pozadu prostě za těma Arabama, to je hrozný. No, bude moc přepnout, ale teďka máme, když bojujeme s barbarama, což úplně asi nebojujeme, takže si říkám, jestli nepřepnout na něco jiného. Ale teď na co, že? No, na vojenskou můžeme přepnout. Maximálně. Naval units, ne. Jednotky teďka produkovat nebudu úplně, takže já bych to dal buď to tohle, ale nevím, jestli ty jednotky...
Ty jednotky ale ne to, že jo. Warrior nepotřebuje žádný prachy. Aha, tady jo. Takže máme dva lučišníky, takže nám spotřebovávají dva zlaťáky. Počkejte, já si to spočítám. Ještě jeden lučišník, druhý lučišník, jeden zlaťák. Dva zlaťáky, to pravda, no. Bychom měli 8,5 zlaťáku, volejte se. A možná spíš to dám tomu scoutovi, dáme scoutovi, ne, kde to je, tady to je, dáme scoutovi tohle, ne tohle, tohle, aby měl více zkušeností a pak jsme mu dali, tam je ten pohyb v tom terénu, že jo. Takže double recon units, ok. Vidíš zase ty prachy. A vím, že to je tohle, ale on se bude moc rychleji pohybovat. Ale a on může už teďka, cože? A nebo jsem s ním spíš nehybal ještě. Tak, tady se nám dostaví shrine. Výborně, tady bodec postaví sfingu. Valeta, co tady děláš? Já ti tady uzamknu za chvilku. Tak, my postavíme sfingu. Tak, a. Můžeme založit Pantheon. A zbytek dílů strávíme výběrem tohoto. Choose Pantheon Belief, ty kráso. Takže máme tady Holyside, distrikty dávají plus 1. Z vedlejších políček, kde jsou dnešní pralesy. To je škoda, že tohle se nemůžu jako posunout to okno do rohu a prohlížet si tu mapu. Musím zase zavřít. Tak, my máme nějaký holisajty tady, ale rainforest je až tady, takže to je to rainforest. Pak další holisajt máme tady a samozřejmě opět kolem toho není žádný rainforest, je tam obyčejný forest. Je tam, jak se to jmenuje, woods tam je. No, takže to nehrozí. Máme tady to máme policy, to nepotřebujeme. Jedna production oasis food plains. Marsh, kde je tady ten plus dva fate z quarries, což se mi líbí, protože jedna quarry, protože druhá quarry a protože třetí quarry, jo, to není blbé, helejte si, to není blbé, ale to je zase všechno na druhou stranu, jo, šest quarries, nebo tři quarries, šest vír, další, jo, otázka, jestli tam budeme stavět město, někde, Tak, no, to je takové jakože dobré, ale ne úplně dobré. Jedno jídlo z kempů, fishing boat, pastures, to je culture, ale. To je pasture, ne? Počkej, cože? No na tom se staví pasture. Ne? Jak se to jmenuje? Kettle? Pastures? Teď jsem se nějaký zmatený. Nebo tady se staví pastures? Jedna ovce, druhá ovce? Ne, je málo. Jsou lepší ty kamenolomy, navíc co dává Kalčerner Faith. Luxury a bonus rys. Ale heleme se prosím pěkně. Plus jedna fate z dolů na luxury a bonus resources. Dole mám mysle jako i jako tohle, jako plantáž, to je jako důl, se počítá. Protože to by pak toho bylo strašně moc. Teda jestli to je tak, hele, tady ještě jeden shooter. Jestli to je to, co si myslím. Gods of Healing. City Growth. Border Expansion Rate. God of War. Bonus Faith equal. Strange of Enemy Unit Kills Us. Goddess of Festival, čaj, víno, to máme všechno. Jasně, případně banány, citrusy.
Oral tradition. Plus jedna production from mines over strategic resources. Strategic je železo a střelný prach, pokud se nepletu. Hele, dáme tohle z toho, uvidíme, jak to funguje aspoň. To znamená, že teoreticky já mám jednu plantáž, to je jedna bonus resources. Tohle platí teda taky, ne? Ten důl. Takže jedna, dva, tři, čtyři. Čtyři. Takže čtyři fate navíc? Je to tak? Asi jo, uvidíme. Mělo by to být tak, jestli to tak funguje. Found this pantheon? Ok, to se možná projeví až v příštím kole, evidentně. Uvidíme. Nejspíš jsem zvolil úplně nějakou hrůzu, ale... Jo, oni to jsou založený už ty náboženství, ne pantheony vlastně. To je trošku zásadní rozdíl. A kdy já budu moct založit náboženství? My pantheon. Tak, working towards... že bych si to třeba přečetl, že? Tam oni mi to píčou, tak bych si to mohl přečíst a zjistím, kdy... ach jo. Já musím získat profeta velkýho. A profeta velkýho... Profet. My jsme na nule. To je spisovatel, ne, spisovatele nechci. No, jsme na sedmi, ty kráso. Oh shit, jedna, dva. Pokud to jsou dva hráči, kteří ještě nezaložili náboženství, tak to budou čtyři spi... Ty krás. Tak musíme máknout, helejte se, musíme máknout. Což ale teda díky tomu máme založený, zakládáme Holicide, to bychom mohli trošku přidat. No, to jo. Teď otázka, co postavíme zde ovšem. Ty vysuté zahrady. Nebo nějakou jednotku. 14 kol zabít touhle jednotkou se mi teďka moc nechce. Já bych to viděl na stavaře, protože a poněvadž jedna, dva jsou víceméně jakoby tři populace jsou takový jako nevyužitý úplně. Super. To znamená, tady by se hodil stavař docela. Tady by se hodil i ten kampus, ale to buď to tady, což se mi nechce. A kampus postavíme tady na kampus asi možná prdíme, až se rozšíříme. Tady možná ten encampment, i když to jedině třeba zde připadá v úvahu. Teďka. Takže já postavím buildera. Nebo tradera potřebujeme, já jsem vůl. Tradera vlastně jsem říkal, že potřebuju. A vždycky něco potřebuju a za dvě kola už na to úplně zapomenu, že to potřebuju a už přemýšlím o něčem jiným, co potřebuju. A ježišmarja. Tady starověká trojka se tady schází. Nebo starověké národy. No jo. Jasně. Kde on je vůbec? Jsme potkali nějakého jeho... Tady. Guten Tag. Jsme kamarádi s Němcem, tak nás moc neštví. A tady se to postaví. Dobře. Odklikneme. A jdeme dál. Arab. Arabe, neštvi. Neštví mě Arabe. Nebo tě svýma třema jednotkama. Hele, Jeruzalém. Ty krásu, my jsme na Blízkém východě normálně. Egypt, Jeruzalém. Tady... co to je? Pršení, ne? Akorát vyznávají taoismus, ale dobrý. Sumerové ty vole pršo. Paní profesorka z dějepisu by mě asi zabila, ale dobře. Nikdo jí to neříkejte. Ona už je stejně asi mrtvá. Jo, to už bude asi chudák. No, dobře. Jeruzaléme, co nám dáš? Faith! Věřím v tebe.
Jeruzalém. Tada! Jo, furt se to neprojevuje, takže ono se to projevuje až po kole. A kolik já, že jsem to měl mít? 1, 2, 3 a 4. A teďka 2 z toho, takže to je 6. 6 navíc, takže 9,8 bychom měli mít. A máme 5,7. OK. Ich verstore meine Feinde und ob ihnen helft. Ale Fricku, normálně uklidni se, jo. Já jsem jenom se... To je hrozný, člověk nemůže ani si pokecat s žítem. Vyhlásil překvapivou válku proti mě. To... Dá! Shit! Palte! Palte všichni, palte! Teď se ten válečný vůz náš nezdá zase tak jako blbý nápad, že? No, tady ho postaví. Hele, za 17 kol to není o moc horší, než tam. Možná ale hradby by to chtělo, helejte se. My tady můžeme sedět až do Aleluja v podstatě. Kdyby nás chtěl dobít. No do Aleluja ne, ale můžeme tady sedět dlouho. Takže hradby asi. Když tam budou střelci a budou tam hradby, tak to máme dva útoky vlastně. A je to za 10 kol, dáme hradby teďka. Posílíme obranu. Možná přesuneme lučišníky tady z Rakedetu dolů na jich po řece Nil. A jo, to je tohle. Tohle, hele, počkej, co máte za quest? Co po mně chcete? Galej, no to vy si vždycky vymýšlí takový ptákoviny, který úplně... Sumerové vyhlásili válku na Vilnius. Co to je? To jsou Litevci, ne? Je to Litva? Ty vole. Paní profesorce z dějepisu se přidává paní profesorka ze zeměpisu. A obě teďka rotují v hrobě. Tak. On měl, jak se tomu nedává. Mohl povýšit tu jednotku, takže se mu to hezky uzdravilo. To je šmejt. Hele, já tam možná zajedu i s těma. S válečníkama. To je naše jediná šance. Tady pak bude muset taky stavět tu válečnou jednotku. A! Oh! Hrdiní střelci! To asi brzo schytaj. A schytává to město teďka. Jestli se tam objeví... To, klasická éra. Máme koně. Nemáme ale koně. Ach jo. Můžeme... to jim skoro nic neudělá, ty kráso. To je otázka, jestli utočit na tyhle, nebo se začít starat o tyhle. A jdeme na tyhle. Budeme pokračovat v našem útoku na jednu jednotku. Musíme se stáhnout s armádou. Tak, Open Technology. Nemáme nic boostnutý, což je samozřejmě blbé, takže budeme muset... Iron Working. My bychom je mohli technologicky převálcovat, ne početně, ale technologicky. Zkusíme tohle. Tam to by bylo samozřejmě logičtější z hlediska toho, že jsme Egypt a ten má dobrý bonusy na ten obchod a na to obchodování. Jenže samozřejmě s kým obchodovat, když tady celou dobu jsme kámoši a oni na nás jako vyhlásí překvapivou válku, co to je za podlost nechutnou. No, jako můžeme samozřejmě obchodovat tady s městskýma státama, se svýma, že jo, městama, ale tak... Víte, jak to myslím. Možná nevíte, ale se to brzo dozvíte. Štíte nahoru, hoši! Výborně, ubraňte to. Pokud nemají nějaký oblíhací zařízení, tak jsme v klidu. Celkem. Možná.
Pěchota proti jízdě je docela blbý nápad. Takže my ji tady asi opevníme teďka. A budeme pokračovat ve střelbě. Tak by ho měl zabít. Šup. Tak. Ha. Poslední. Přesně zamířil. Tak, vybereme production. Počkej, kde bylo? Tady bylo ještě, jo, to jsem viděl. Shrine. Great Prophet Point. No, já jsem chtěl, ale možná spíš ty, že jo. Možná spíš nějaký jednotky. Takže bychom udělali teda ten Marianu Chariot Archer, i když ono to stojí prachy, co? Dva zlaťáky za kolo, to budeme dost... My potřebujeme ty obchodní cesty, sakrýš. Ale to je docela dobrý. To je na 8 kol. Víru, každý kolo a bod k profetovi. Body k profetovi, jakmile to bude dokončeno. Ale kolik bodů to nepíšu. No, buď to. Počkej, cože? Potřebuji dva koně. Aha. Dva koně na jednoho koně? To jsou dva jezdci vlastně v té jednoce. No, buď to kopíníka, anebo teda tohohle... Dáme kopíníka, to nám boost, ne, dáme tohle, nebudeme trošku řit, to zvládneme, tady to ubrání naši střelci. 7 kol minimálně. Aha! The opportunity has arrived for change into a new and more... výborně. Do Amsterdamu, 9 zlaťáků, to jsou prachy hezký. In addition to bringing riches to our civilization, this trade route will gradually... Já. Jurika! Tak. Výborně. A... Aha, defensive tactic. A máme teďka na výběr. Tohle co by bylo fajn, protože... To dává... Nedává... amenities. Aha. Entertainment complex, to potřebujeme. Ty máme na tom špatně. Tak, a můžeme si zvolit vládu. Vláda. Tohle to by bylo špatný. Autokracie. Spojenecké jednotky bojové na blízko získávají plus 4 kombat. Aha. Oh. Všechna města z distrikty obdrží plus 1 amenities. S distriktem. A 15% bonus k Great People. Wow. To je super, akorát nebudu mít žádný combat civic. To není super. Oligarchie se zdá být taková rozprostřená průměrně hezky. Akorát těch melee jednotek tolik nemám, ale tak budíš. Nejlepší je tohle tady, tenhle bonus. Ale tady je blbý tohle. Nebo blbý, není to tak dobrý možná. I když máme ten, máme wildcardu, takže tam můžeme jednu dát. Hele, dáme klasickou... počkej, tak co já tam mám? Dva zlaťáky ještě z cesty. A můžeme přidat fate a zlato, budeme bohatý, budeme prachatý normálně, budeme mít zlata. A pak bychom dali First Envoy, to není špatný. OK. Akorát to si akorát naštvu ty Němci, že tím. A poslední je ta divoká karta, což si dáme něco vojenskýho. Ale tam je maximálně tak údržba, anebo spíš kavaléry. Dáme 50%, což nám urychlí
ten vůz válečný, že jo, protože to je jako kavalérie. Že to je jako kavalérie. Ranged? Počkej, no jasně, to jo, ale je to jako to není jako kavalérie. Jako co to je, kurňa? Jako co to je? Ne, počkej, tady to možná bude. Heavy chariot. To má možná vlastní, jakoby... To je možná... Proč já nemůžu kliknout na ten, když to... já nemám koně a nemůžu se ani podívat, co to je. Oni mi nedovolí ani otevřít Wikipedii, když nemám koně, to je hrozný. Ještě, že nemusím na normální Wikipedii s koněm. Ne, nic, hele, ty, ježiš, 36 minut tady... Vybereme rychle něco. Já vyberu teda, kde to je, tady to je, dáme klasickou republiku. Jo, dáme klasickou republiku, jasně. Tak, dáme, tohle tam možná nedáme, dáme spíše... tohle z toho budeme prachatý a dáme tam... Ne, možná tam necháme tam to, co to bylo? Production in all cities, 1, jo, proč ne? Tak, dáme tam tenhle ten a dáme tam tohle z toho, ne, dáme tam... No jo, ale to není jako heavy, to není kavalérie. Takže tam dáme tohle a budeme ještě víc prachatý. A nebo dáme tohle z toho, protože budeme budovat stejně nějaký vojenský jednotky, takže to se urychlí aspoň. Prachatý jsme už dost. Takže takhle, jasně. Tady bychom teoreticky mohli postavit nějaký jednotky. Tak, ale za 9 kol. Jo, takže se to počítá jako střelecká jednotka. A jasně, range. A ne jako, jezdecká. No to je zvláštní. Což to je takové zvláštní. Za 9 kol? Se mi moc nechce uzamknout na 9 kol. Tak dáme ty, dáme kopíníky, nemáme vůbec tu jednotku. Víme nějaký jezdce, takže to se bude taky hodit. Dobře, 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 přesuneme se, musíme se přesunout. Tak, no, ty jsi na tom blbě, čeče, protože na tebe tady zautočej a to nebude dobrý. Ty se musíš nějak... Stáhni se, to akorát přijdu. Dobře, střelci, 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 palte na ty jezdce. Tyhle střelci mi toho moc zatím nedělají, takže... Proč nemůžeš vystřelit? Pal? A proto. No proto! A s tím se s vámi rozloučím, protože to je až moc dlouhý, až moc jsem tady zoufale se snažil přijít na to, co je nejlepší, samozřejmě. A ono není nic nejlepší, ono je všechno jenom dobrý. Tak. Překvapivá válka od Arabů, to mě teda nepotěšilo. To jsem porazil barbary a teď bojuju s druhýma. no. Budeme se muset nějak ubránit, snad. Snad to nějak půjde, hele. Ono to půjde, ono to půjde, dobrý, už toho nechám bejt a už to nechám, abych tady hrál ještě do zítra asi. Já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilizace 6. 40 minut, ty kráso. A to jsem chtěl dělat kratší díly, to jsem chtěl dělat nějaký 25 minutový, abych jich mohl dělat třeba víc po sobě. Ne, ne, já udělám jeden 40 minutový, doktore, ty jsi vůl. Ještě jednou děkuju a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.